Děti vypadají, že stres nemají. Zapadají asi desítky nezodpovězených otázek, které jsme už nestihli tady vyřešit. Tetíně, když jsme byli na soustředění, tak to tam samozřejmě vypadalo jinak, takže jsme to naskoušeli, aby to tam vypadalo a říkali jsme si, co kde tady jak bude. Bude to trošku jinak, takže budou dost místama překvapení. Tak my se nějak domluvíme v jednom představení. Potom jsem chtěl poděkovat městu Plzeň, že nám dalo v rámci roku 2015 na poslední chvíli minulý týden dotaci 20 000, takže vlastně jsme od nás nemuseli vybírat těch 50 korun. Ale děkujeme za ně, protože díky tomu jsme si mohli uhradit autobusy a díky tomu třeba to bude i veselý na následujících akcích, že budeme vybírat méně. A díky tomu můžeme poděkovat panu Mazanci, že si na nás udělal čas a můžeme mu zaplatit za to, že nám dělá sestřihá. Z toho dneska záznam. Pane Mazanci, děkujeme. Taky děti teď jsou spokojení, že jsou přežírané pizzou, tak vypadá to, že to platnout nebudou. Já bych tady postupně předal. Tak jednou symbolicky, Petře, tobě za to, že nás budeš doprovázet, jít komuce. Další bych chtěl poděkovat Hance Zánolové, která dneska na soustředění dorazila na otočku na 10. hodinu. Uvařila nám, umila, uklidila a prostě odjela. Stejně tak bych chtěl poděkovat panu Strachovi, který tu bohužel není, který se mnou tam ty dvě noci strávil, ale jsem musel odjíždět přes den, a panu Janoškovci, že zase přivez pondělí a úterý primány. Teď to bych chtěl poděkovat Šimonovi, nevím, jak to zvládneš, tobě. To, co držíte v rukou, to barevno žlutý nebo oranžový, to Šimon vlastnoručně tam vysázel. Myslím si, že velice kvalitně na to, že se k ní dám. Děkujeme za krásné programy, Šimone. Je vaše práce, že tady nejsou v Čínách, ale že mají někteří velice kvalitní nákladné kostýmy. Třeba vyráběla i meče a další. Nelinko, jsi tam někde vzadu? Neli? Já jsem dětem říkal, že celé to představení je už takhle to šíleně. Ahoj. My uděláme bez nějakých kulis, aby jsme tady ještě stavili latě a na to věšeli papíry, ono už takhle to až, tak s jenom to nasvícení a zvučení. A Nela přesto trvala na tom, že tam musí mít balkon. Sice tam hraje jenom půl minuty, sice by to šlo bez něj, kdybyste si ho představili dobře, podle mě, ale je tu. Neli, je tu. No a prosím, ty dvě postavy stejné, pojďte sem, spíkli si kostým naprosto stejný, dokonce vypadají podobně, to je jeden člověk. Je to jeden člověk. A můžete se vrátit. A stejně tak i arcibiskup, já jsem mu z začátku říkal kněz, ona se urazila. Takže arcibiskup je taky ve dvou variantách. Vyberte si, který vám bude vypadat sympatičtěji, já jsem si to vyberu. Takže jedna osoba taky. Můžeme na zpátek. Nezapomněl jsem na žádnou zbledou osobu? Ne. A poslední zajímavost, víte, že to zakreštěně má pointu v tom, že tam nesmí žena, že jo, to každý ví, podle pověstí, samozřejmě nikdo dělá. A nás je zajímavý, že v dramaťáku ve sporu jsou hlavně ženy, dívky. Jestli nám bude divný, že písničku Muži nejlíp sluší solo, nezpívá ani jeden klub, tak máte malou fantazii, takže nejděpte se. A další takovýhle věcí, co asi si myslím, že přejdeme, je tam plno, nemá cenu to říkat. Než teda se do toho vrhneme, do ty máme seřazené, tak bych chtěl na závěr něco osobního. Mně se líbilo, když jsem tady byl před rokem na jednom vystoupení volební školy, že se tam povědělo něco, co bylo takového příjemného. Já tu svoji partu, kterou tam za chvilku vidíte, se kterými trávím ty středy, úterky a někdy i víkendy, vnímám trochu jako část rodiny, bohužel mi odrůstá, ale někteří třeba se mi vrátí 25-letí, teďko se mnou jezdí na soustředění jako pomoc a občas někde setkáme, je to děsně hezký. Tak myslím, že s Petrem se budeme vídat dál, až nám odejde a tak dále.
tak v této komunitě budu prožívat za měsíc, že mi zaspívají. Já bych poprosil i ukázku vizuální, jestli to načteme. 20. června, jestli vám bude doma chybět dítě vaše, syn jeho zra není na školní akci, ale čeká mě to, čo, když se jako začal trošku bát, že to bude dobře. Ale jsem moc rád, že to dneška můžu prožít s tebou, takže děkuju moc, že musíš. Připravíme teda prostředí a já se pokusím vám nepřekážet, ale měl bych tu být, aby věděli, kdy co je. Thank you.
se stalo, pane Kurkrabi? Ale vidíš. Ambrož se dvěma zbrojnými pakoty spálili kaši pro hraní stráž tak, že se zmítila plamene. Přeně, přišel špatně vezli na královskou hroube. Hned je zase odpáral. A mladý pan zajíc z Dobříše vynalil zům mandul. Ale na něm si to ruku. Zadrž pešku. Nemuč starého muže. Je dobře postaráno, o našeho urozeného hosta. Hosta? Jsou to dva, pane Burdra. Dva? Urozenému králi cipeskému přibyla voda valosti. Je pán. S celou družinou? Ne, bez pravci moru. Jo, stačí bez pravci moru. Rád bych věděl, co tu chce. Naši urození hosté si právě prohlížejí hlas. A co říkají? Král Petr se ptal, kde pak jsou komnaty v pravci moru? Co říká, to je voda bavorský, a ne? Ohradu jen to nejlepší, že je to těch světa i století. Že si tu podávají ruku přepich severu s obrazností východu. To bylo hezký řečeno. Nezdá si, pane Dévoru, že téhle nádeře a kráse schází koruna. Čekám si se do té večer. Jo, milost, sice ještě netuší, že jsem tu, ale to příjemnější to pro něj připadí. Mám důležité nádeře. Já nemyslím, císaře. Jenom to by tvé urozen mohla vyslet. Tenhle přeci nemohu být vytvořit. Kvůli rameni svatého Víta nebo lopatce svaté Kateřiny. Jak dám si tak mohl? Ne, to nemohu. Tohle všechno bylo vybudované pro ženu. Nebo pro ženu. Tvá milost se mílí. Nezná jak zbožnost, Karlo. Když pak zbožnost byl už lásku. Někdy se to dává těžko dohromady. Neopak. Zbožnost je láska a láska je zbožnost, pane Vévo. To je ďábelská myšlenka. Vlastní oči. Měla se mezi stromy, jako sluneční paprsek.
Jsem skeptikus. Spíš to bylo přelud. Nebo víla. Víla. Vám Miloslav nevěří na víly? Já sám je viděl. U nás Bavoří. U vás Bavoří? Ano, u nás Bavoří. Tam snad, ale tady, v této požehnané zemi. Když víla vstoupí na palouky, to ještě dlouho zná. Vior ten porcior jure. A ne, jak se říká, zapitu. Někdo má rád holky. Jiný zase. A já vidím sukni. A krumplovanou. Sukně ho dostanu z arcivskou Ardoš z Pardubic. Buď vítán na Karlštejně, pane vévodo. Jsem poctěn tým Milskoj Měslavy, důstojňoče. Vidím, že kroky vzácných hostí mého vladaře vedou neomylně ke skvosu našeho hradu, ke kapli svatého kříže. Bude mi ctí doprovodit vás. Skvělé obrazy, které předávně dokončili v trtěři, právě zasluhují obdisk. Svatí otcové, Ambrož, Jeroným, biskupové, císaři, svatí evangelisté, Jan, Marek, Matouš, Lukáš. Jsou to skutečně vynikající díla. Ale! Ale prosili bychom odlit naši dosti patrnou vnikavost. Tvá moudrá schovivost nám jistě promine. Třeba i poradí. Byli jsme když uprostřed sporu. In medias disputio. Bude-li to ve skromných silách mého ducha a vědění? Jak je to tady se ženami, jste mě, Právě jsem hodlala na ně upozornit. Svatá Eufrázie, pana, která, aby unikla sňatku s bohatcem, odešla na poušť. Svatá Aneška, ochránkyně neposkvrněné vstnosti. Důstojný oče. Posloucháte, vodo? Jeho milost neměla ani takové prostě obrazné jevy. I když mistrovský sporobě. Jako spíše hmatatelnou podstatu. Urození pánové se chtějí zeptat, jestli tu někde nemáme schované ženské? No, je tomu tak? Ne, není tomu tak. Zákaz císařův je znám po celé zemi. A žádná žena není vynuta z tohoto zákazu? Žádná. Tak posvátné je místo, kde jsou uloženy zemské klenosti a svaté ostatky. Císař si nepřeje být na svých modlitbách rušen, ani vlastní manželkou. Vidím, že pánové jsou již unaveni. I upřímná ochota hostitele je příliš nám může obtěžovat. Jsme přišli. Tudy prosím, račte vládnutí svým časem dle libosti. Tvoje milost zde? Na Karlštejně? Ano. Odpust mé zvědavosti, paní, ale v jaké okolnosti vděčím za toto nečekané potěšení spatřit tě zde, v těchto zdech? Vypravili mě na... Karlík se jmenuje můj hrádek, že? Požádala jsem paní Hofmistrní o výjížďku a netušila jsem, že slečna Ovka není nejsilnější v sedle, a pak jsem jí ztratila. Zdá se, že jsem zabloudila. Ano, zdá. Buď bohu dík, že krokům tvého koně se postavil do cesty Karlštejn. Ale zůstat tu nemůžeš. Je ti jistě znám zákaz císařů. A zákon, který císař dal, sám nejpřísněji zachovává. Nikdo mě neviděl. To je dobře. Což ovšem svědčí o trestuhodné nedbalosti stráže. Chtěla jsem projít tak, aby mě nikdo neviděl. Proč? Už skoro 2 měsíce uplynuly od našeho sňatku. Kolikrát jsem za to dobu směla spatřit císaře? Císař má mnoho povinností. Nezapomínej, paní, že je prvním vladařem Evropy. A srdce jeho ženě musí chodit almužno. Vznešená, paní, tvůj choť tě hluboce miluje. Věřím ti, otče, ale mrzí mě, že mi to musíš říkat zrovna ty. Já vím, že má láska nic neznamená vedle všech povinností velikého císaře. Vedle všech slabých staveb, hrdinských skutků, návštěv kostelů a klášterů. A ty žárlíš? Žena, když miluje, žárlí na všech. Je to hřích? Ne, hřích to není. Ale slabost jistě. Císař už je na Karlštejně? Očekávám jeho příjezd každým okamžikem. Šťastný Karlštejn. Šťastný? Právě nechápeš a nerozumíš, otče. Ty jsi nepoznal lásku, ty jsi kněz. Cesta, kterou jsem zvolila, je možná omluvitelná pro milující ženu, ale nedůstojná královny. Prosím, pomoz mi odejít a můžeš-li pomoct o mé slabosti před císařem. Královna může odjet, ale milující žena tu musí zůstat. Rána v tvém srdci potřebuje neprodleně léct. Bude to první klam, kterého se v životě dopustím, ale mé svědomí je čisté, neboť naše dílo je dobré.
Řemel. Nebojuju. Já si nejmám to, co má, ale to, co má. A co musí odpát za mě skrývat? Svatý patron je palácie, dám dvě kopy grošů za jedno, že zvlášť, co ty to jančí. Ale proboha, ale co je to za bláznivé ježkovství? Říkal jsi, že dáš dvě kopy grošů za ženskou. Co tě to napadlo přijít sem na hrad? Cítila jsem se, že strávím noc na Karlštejně. Pana Sedmi Bolesna, a s kterým bláznem potřeštějí? S tatínkem. Ať mi tvůj urozený pan otec promine, ale byl střízliv? Nebyl, ale mám smlouvu. Tak tohle udělal našemu panu Purkrabímu určitě na schvál. Myslím, že to udělal panu Stříčkovi na schvál. Ale naše láska na to doplatí, Alenko. Naše láska na tom vydělá. Už nemusíme čekat, až budeš pasován na rytíře. Takže tvůj pan otec... Můj pan otec dovolí, abychom si vzali už teď. Cože, už teď? Už teď. Ovšem, když co? No, když tu zůstanu přes zápas císaře. Alenko, ale tady tě každý pozná. Já sám jsem tě poznala první pohled. Tady byl pohled Pešku. Ale i srdce promluvilo. Pešku, ty mě přeci jenom trochu miluješ. No, miluju, ale císař to může víc co nevidět. Srdce dostalo strach. Co? No, Alenko, tak ti mi napadá, jestli by nebylo lepší, kdyby jsi tu nezůstala a já se zatím ucházel o to rytířství. Prosím tě, jak? Války teď přeci nejsou. Nemáš kde se proslavit neohroženosti. Tak by se možná neohroženosti proslavit mohl. Neohroženosti, neohroženosti, ale z té povýšení do vyššího stavu rozhodně nekoukám. A teď jsem tě prokoukla, ty zbabělče. Čekej si na ostruhy třeba do smrti. Já tě nepotřebuju. Alenko, co když se proslavím v civilní službě? Že na pane Véboro, nebo není? Proto to tak rád uznávám, že by tvoje milost mohla mít pravdu. Tak je potřeba okamžitě jedna. Ona má něco s tím Schenkem. Vyhrává ten, kdo jako první uhádne pravý stavěc. Byl ten Porcior Jure. A ne, jak se říká, tak je průh. Kdo dřív přijde, ten dřív mele. Když mě tu nechceš, tak já jdu pryč a už tě nechci vidět. Dobrou noc. Alku, počkej, víš, proč já tě miluju. Není než já tebe. Více. Takže tady smím zůstat? No, ale kde? Kdekoliv. Třeba na strážnici. Na strážnici? Budu pít, hrát ve chcáby a šermovat. Co? Zhala partníky z brojnoša a pacholky. Celou noc? Ty se přece nemůžeš od jeho malosti ani hnout. Alenku, ale já opravdu nemohu. Jistě. A královský všem musí nalévat jeho milosti. Ovšem. A ta jeho milost bude pít až do rána? No, mohla by. To není špatné, to by se jeho milost pěkně zkoulovala. Ale no, jak to už o císaři? A ty bys potom mohl přijít pod lípu u studny. Celou noc musím dřet stráž před síní jeho ložnice. Pěkně děkuji za takový úřad.
hlídat ho, když spí a nalévat mu, když bdí. Tak když se tím úřad nelíbí, tak se najdi někoho lepšího, s Bohem. Pešku, já jenom myslela, že kdyby královská krás třeba na chvilku usnala, tak si by si mohla přijít po díku ustorně. Alenko, já opravdu nemohu. Tak dobrou noc. Kam jdeš? Do strážnice, k pořádným mužským. No prosím tě, a co mám dělat? Kdybys mě miloval, tak už bys na něco přišel. Tak já onemocním. Láskou? Ne. Ano, hodím se ve službě, narod. Pešku, jak to mluvíš? Řeknu důstojnému panu arcibiskupovi, že jsem onemocněl a přijdu večer po mým úsudu. Když pak ten třeby hon slovci prohrají. Když to kají. Ano, ano, když to kají. Ať vydostaný můžu jít s chybem. Vidím, že pánové si již odpočinuli a touží vchlédnout další půlaby těchto míst. Tudy. No, tady byste asi slova, no. Tudy. Apokalypsa svatého Jana, jaký spodobnil mistr Mikuláš. Zde boj andělů s ďábly, to byste začínali od konce. Začátek je naproti šistině, rozvázáním 4 andělů, 200 milionů měsíců a v pobíjením 2/3 lidstva. Nebudu vás rušit ve zbožném rozvíjání. Je to skutku hezky vymalováno. Eminanto. Tvůj úkol nebude lehký, královna. Celou noc budeš držet stráž před ložnicí císaře. A? Poděvo půl krabského páže te budeš konat vše, co přísluší úřadu královského šenka, pana Peška. Na co se to obléká, důstojný oče? Na nohy, dcero. Trochu se bojím. Jenom šenk Pešek nám trochu hatí plány. Nic na plat. Bude třeba ho odstranit. Odstranit? Královského šenka? Bude se muset neprodleně rostovat. Bože, dobrotivé nebe, ty jsi onemocnil. Tak trochu. Teď, když čekáme císaře. No,
ale to nestojí za řeč, já se cítím docela zdrav. Necítíš. Cítím. Necítíš. Cítím. Pane Pešku, záleží ti na získání ostruh rytířských? No, vlastně taky fakt ne. Tady, ne, ano, jistě, důstojný oče, já jsem zdrav, jako štípa. Mýlíš se, ty jsi nemocen. Dnes večer budeš stonat, nebudeš nalévat jeho milosti, nebudeš mít stráž před jeho ložnicí. Je v tom státní zájem, ostruhy tě neminou. Ano, důstojný oče, tak to vám vlastně z celého srdce vám děkuji. Potřebuješ si oddychnout, že? Ano. Předstírej chorobu. Ano. Nevycházej z bytu kůr krabího. A to nesmím ani na chvíli? Ani na chvíli. Císař přijede co nevidět. Buď Bohu a Sokrovu Vasilu chvála. Tedy plesem a radostí, vítí vás naše nebo moraře, podobě tak dlouhé. Děkuji ti, pane Půrkrabí, zde dá se nechá umít. Zde dýchám srdce svého národa, zde jsem mezi svými. Ani mrknutím oka nedá najednou, že se něco chystá. Je to se chystá? Moje poselní je velice vážné povahy. A kdyby se náhodou něco chystalo, my jenom vánou citer. Mám nic nejvící. Ano. To je voda Bavorských, bude chtít slyšení. Naléhavé, jako obvykle. Ví, že se tady nezabýváme politikou. Ví. Někdo v tom zase nechal pecky. Nenudí se Třeborský král? Tvůj hrad se mi líbí, milosti. Myslím, že by radil byl jiné povody. Tento není, já mám už radši knihy. Ovšem jsou mi takové vášnivé ženy, které... Tento není. Samozřejmě, ti přelečení přijdou pozdě. Nuž, dej sem čiže, páže, a nalej vína. Je z první révy urzím pánové, která dozrála zde, v Čechách. Zprvu trochu drpké, zdá se, ale jen na první ochutnání. A taky to se vším v této zemi. Dobré dobré náladě, hned požádám o audienci. Teď? Ještě jsme nezačali, pane vévodo, já znám slavnosti na Karlovo dvoře. Ale přece jenom, je to v zájmu říše. Zájem říše počká. Dobrodružství, jednu to zachytí v pravý okamžik. Ano, proboha, co tu děláš? Já jsem si jenom přišla zeptat, ty přijdeš po mýku u studny.
Nejde to. A proč? Nesmím se s podkrapcí ani jednou. To by ti to jako zakázal? Já jsem to si vypadlo arcibiskupovi. Tak šel žít arcibiskupem. Vítra, doufám, pánové, že budete mít milost na lvu. Vítra, doufám, pánové, že budete mít milost na lvu, který podnikneme do lesu Barunských. Nyní mě omluvte, ale ve se to se do libosti při víně. Dobrou noc. Tím víc císaře pozoruje, tím víc dochází z názoru, že nezačne nic. Pane Vévodo, měl bys okamžitě požádat o svou audienci u sítě. Teď? To počká. Dobrodružství někdo... Nepočká. Ten přelečený kroucimor nemůže být nikde jinde, než v komnatách císaře. Vévoda Štěpán, vím, co ještě teď? Pan Vévoda předstírá důležité politické jednání. Jeho šádra nejde vždy, dneska prostě žádný. Ale budíš. Přijmeme. Doufám, že on nemocní našem bylo šikání nebezpečné. Obyčejné nacházení tvé milosti. A zastává ho? Mladý Olbramovic, syn purkmistra novoměstského. To je tvoje první stráž před ložící císaře. Neuvíš to nic zvláštního, aby ti jsem napětím nebo nedočkavosti srdce bušilo. Císař Karol se pomodlí a ohne jako poslední sedlák jeho říše. Tady umdlem vidíte. Ale mě chůl zase zastaň našeho milánovského šejka a říct Vévodovi, že očekáváme. Tady konečně jsem doma. Teď pokračuje práce na kadeštění. Co mi tři, co tu mají pan Jiřského? Mistr Jitřich právě dokončil ten obraz nad vchodem do kaple svaté Kateřiny. Zbývá ještě obraz císařů. A? Mistr Váha, nechce malovat z paměti. Prosil, abych mi mohl alespoň jedno sezení u jejich milosti císařiny. Ano, že předtím je studuje tři školy, až dokončí obraz paměti. Chci vést jeho štětec, kde chvět, co bude v rozpadci. Každý tak Eliši na obličeji. Každý vlas je jí skrání. Každý záchvět je úsměvu. Povedu jeho ruku a vytvořím dílo veliké, neboť nebude malovat i on, ale láska jsem. Snad jsem dětinský v těch očích, Arnošte, ale já lásku nestvořil. Já ji jen vděčně přijímám z rukou božích. Císařská milosti, já si... Ano, připomínáš mi našeho pana Vévody. Milosti odpust neskušenost nezvykém úřadu. Mladý pán byl příliš oslněn sluncem tvé velebnosti. Zasněl se a pokrýměl. Jedině ta lichotka je odpustitelná, která omluvá budrého. Pojď, hochu, tu chybu i hned napravím. Císař tě očekává, Vévodo. Děkuji, ale kdyby jeho milost byla snad unavena, já bych mohl i zítra. Není třeba, císař tě přijme hned. Hned. Otče, na láska, ještě máte zkoušky zapotřebí. Věřím, že má královna. Yeah.
Je to možný, pane Purkrabí, že by na Karlštejně nebyl frau Cimor? Je. Ale stojí to za pěknou baškuru výsosti. Dobrou noc. No. Alenko, tak pojď aspoň sem blíž. A proč? No přece, to, políbení, aspoň jedno políbení. Tak si pro něj pojď. Tak aspoň o kruhček se přiblíž. Odbavím se taky o jeden. Já už nemohu. No tak, jedem na to. Krok tvé nožky není žádný, u mě osmím. Když já udělám jeden, ty musí udělat nejmín dva. Mám podat, že jsi dostala rozum. Já se jenom ukážu strýčkovi panu Purkrabímu. Tak mi pochopí a rozkvičíte tím to vy. Co? Strýček! Ano, strýček! Měj rozum! Pane Purkrabí, podívejte se na mě! Já mám spoustu věcí, na které bych se měl podívat. A proč bych se mě měl na ně dívat zrovna teď, když není vidět? Podívám se na ně zítra. Pane Purkrabí, já nejsem panáš! Pane Purkrabí, ten chlapec opravdu neví, co je. Já jsem žena! Já jsem lán! Já jsem tetička, už nechci slyšet taky slovo. Pane Ženku? Ano? Pojď ho do stranice, zítra ho vyšetříme. Ano. Já v úplnosti souhlasím, ale tvoje milost mi musí dovolit, co já mám dělat. Já musím založit prenátum reform. Tvoje milost se rovněž stará o prospěch a svého domu. Ale děsta, že po cestách krají, pane Vévodo. Jsi s ním statkem. Jsem se neobával svůj nikdy. Násilí, jsem nezískal ničeho. Ano, ale jde i o klid a pokoj tvé širší pravé vlasti. Svaté říše římské. Obyt a mír Německa. Vévodo, vy se mi zestaráte, aby mír dlouho netrval. A že mi starost o čem vyčítáš. A to už jsem dávno zvyklý od tvých krajů. Ale řekni mi, to možná, abychom nemilovali to, co je dílem naší. Když jsem přišel do této země, našel jsem jen žálně zírající poušť. Město ochuzená a vyplněná. Vesnice strané a ožebračené. Panstvo odbojné a loupeživé. Lid skleslý a utíraný. A teď, když vidím, jak dílem se daří, to chci sama sebe překonat v lásce této země. Pane Vévodo, věřit svým krajinům a činí ve své zemi to, co já zde, a bude dobře. Dovol, abych tě mohl i nadále považovat za milého hosta na Karlštejně. Teď už nemůžeme ustoupit, dcero. Deus soli potentus, stalo se není možná ani rozbavoří. Oče, ty mě to necháš samotnou? Víc pro tebe nemohu udělat, dcero. Pomodlím se s císařem a půjdu spát. Ale co když už císař už nebude spotřebovat? Pak tvoje služba šťastně skončí. Není vidět. Taky jsem jenom chodil a taky jsem jenom viděl, pane Vévodo. Tak si nepřicházela po obavu. Více se mi ani nepoštěstilo. No to teď vím, kde to žena přerušená za páže. Ano, dole na nádvoří. Laško je s panem Purkrabím. Teď? Teď! Tedy před chvílí. Císař je klama. O, je to daleko horší. Císař klame. Ta dívka je přidala ložící. Je v barvách Purkrabí. Je. Tak je to ona! Mimochodem je velmi, velmi krásná. Myslím, že by starala se do ní pohledit. Co se přijde, tvoje milost? Stoupit. Mám přísný zákaz na pouštěti nikoho. Císaři? Ano. Ale já nejdu k císaři. A ke komu? Chtěl bych hovořit s dívkou, která mi celý den uniká a do které jsem se asi zamiloval. Na Karlštejně není žádná dívka. Je krásná. Okouzlující, odvážná a převlečená za panuše. Odejdi, pane, mýlíš se. Dovol mi, mladý muži, jedno přátelské obejmutí a já uznám, že jsem se mýlil. Po mně nahněstí se rův. Budu volat ti... Polibek, nebo budu volat ti já. Ne, to neučiníš. Sledoval jsem ti, jak si na nádvoří laškovala s panem Purkrabím a s panem Šinkem. Já? Což pak všichni páže to nakonečně jsou převlečené děvy. Zpátky, smilče. Čo. Aspoň takhle se ukáže sladká pravda. Bum, prás, bum, čak, jo, bum, jo, bum, čo. Ne.
Máš milost a bratr, nevadí, spážete. Dokonce zbraně, tedy sport. Co to znamená? Jeho milost chtěla soupit k tobě, pane. Jeho milost hledala mne, přál si schládnout domácí kaple při osvětlení. Vzpomněl jsem na to před chvílí a spěchal předejít v nedorozumění. S lítostí vidím, že jsem přišel pozdě. Dovol mi, bratře, abych ti upozornil, že toto páže... Já měl přílišnou horlivost a tento chlapec zastává svoji službu poprvé. Osvětlená kaple je k službám. Tvrdý Arnoš bude tak hodný a dobrovodně. Když jsi to blíž, ochu. Ještě blíž. Ještě. Posaď se. Nemohu sedět, pokud můj vladař stojí. Budíš, posadím tady také. Vem pohár a nalej vína, sobě jak nebo. Nechce se mi spát. Stát na stráži není tak lehké, jak se zdá. A ještě větší umění. Jeba by se o pána bezesných nocí. A těch mají panovnici víc než dost. Myslím, že pane záleží na panovnici. Jaké jsou jich noci? Dnešní noci jde stráží s tebou. Jsi rád? Pijte. Děkuji, milosti. Nepij víno. Lámeš meče jako mrkvy a víno bys nepil. To se nesrovnává s tvou zmužilostí. Jsem duše rád, pane, že toto vlastně získala tvou pochvalu. Máš jibku ručku, jako bys byl pana. To by chaloše nemohli být na karu stejně. A pak celé říši je jen jedna žena, která trá pancíře a láme meče. A to je cici rovno. Ale ani ona není vyjmuta z tohoto zákazu. Ne. Co o něm soudíš? To by si nelíbíme na řízení? Mně nepřísluší soudit rozhodnutí velkých panovníků. Máme to ale kříž. Už je přeločení panošové, protože stojí proti mému zákazu. Myslím, že ostatní ne. Ostatní? Třeba ten přeločený panoš na nádvoří, celá škola s tvými dvořany. Pocházejí tvá slova z bezpečného vidění. Z bezpečného? Tvá slova přísně prošetříme. Dokud nenajdu a nepotrestám to, když se prvně proti mému zákazu zůstaneš v kapli. Ukáže se ale tvé obvinění křivý. Potrestám tebe. Mě? Ano, tebe. A jak? Jak zasloužíš. Stráže. Přilbice! Malapartny! Kuše! Samostříli! Pomocí boží! Na hradby! Ne na hradby! Nebezpečí je uvnitř! Na hradě je ženská! A co s ní máme udělat my, pane Porkraví? Najít! Nikoho nežetit! Nejvyšším kvantem! Raz, dva, raz, dva.
potřeba kůže! Rychle nebo jindy. No, já se totiž musím. No, já mám před svatbou. A to mi jako říkáš zrovna teď. To už jako zítra před svatbou mít nebudeš. Co vokouníš? Ženskou znak poznáš. Jistě. Tohle nebude ženská. Raz, dva, raz a... Tvoje milost dovolí, ještě než pane vyslyšíš mé vysvětlení o pokání, zastav tu neblahou honbu. Teď už nemohu, dostojný oče. Znovu tě pokorně žádám, všechno je moje dílo. To já jsem umožnil porušení tvého zákona. Bůh mě trestá za tento neuvážený čin. Ty ženská všetečnost, žádlivost a nedověra zaslouží potrestat. Tvoje velebnost mi promine, ale do počtu ženských slabostí patří i ušlechtilejší hnutí. Které oče? Láska, stes a starostlivost. Ta žena, kterou hledáš, je císařovna. Znovu se skláním před tvou moudrostí, ale o císařovně vím. A právě kvůli ní hledám tu druhou. Ví o tom císař? Ten to nařídil! Raz, dva, raz a... Pane Purkraví, já vím, zdálo se tím, že se bude ženit. Ale právě ta ženská... Co mě zdráždíš, Pešku? No ale ta co tady... To. Bože můj, to za mě času nebejvalo. To šla hezky, rána na ránu. No, tak rána na ránu, je to tvoje netež, ale na... Ano, teď čas na příbuzenstvo. Cože? Můj ty bože, kde já, v čem je? V převleku a strašný to sluší. Svatý palvác je hned musí zamizet, uškrtit jí, zašít do pytle, spustit do studny, nacít na černo. Vidím, že na kraliště nemůže být veselo. Musel být i něčím nápomocen? Bože můj, všechno je v pořádku, pane. Nejím třeba. Mějte se ruše, my půjdeme spát. Kuchyně a sklepy nad svým prcám, o ženské ani vidu. Kde bys tady taky vzala ženská? Dovol si odporovat, jednu už jsem viděl. Není možná. Ano, předloží ti císaře. No já ji zabiju. Kdyby mě doprošoval, ale pan Purkraví by to dal neprodleně hlásit císaři. To je můj konec. Proč? Byl to císař, nic se nestane. Nevíli ho měno tě nemine. Raz, dva, raz a... Nejsou nejsilnější zbraní rytíře. Pane, ty víš, že nejsem rytíř. Ale kdybych měl vládat mužnější zbraní, dal bych život, abych mohl odčinit tu hříšnou nedůvěru a dostal odpuštění před tváří tvou obložení. Dá Bůh, že najdeme nám i jemu příjemnější řešení. Neprosím o odpuštění, ale můžeš-li zastat tenhle. Ty nás sebou nedůstojíš. To by nebylo moudré, Eliško. Sám mě uměj nedůvěry. Nutné vyrvat i z kořeny. My oba musíme znát pravdu té druhé šmě. Ale co když to žádná není? Tak přece jen si mě chtěla oklamat. Ne, to ne. Krátce Perský poznal, že nejsem páže. To on mi řekl, že věděla nádvoří ženu. Spal to si se mnou. Ale
Co když to řekl jen proto, aby nás Matlan získal? Ale přišlo mi to vhod. Byla jsem ráda, že tě mohu vyžít. Vážím se, paní. No, to už to. Milost, milost, jsi se stupané. Se teďka ještě taková rána. Já, hlavní slova, to skládám v ruce úřad, který tak špatně zastávám. Pane, pane. Díky. Co se stalo? Na hradě je žena. Ty jsi viděl? Ne, ale víme o ní. Uklidni se, řekni mi vše, co víš. Pro nikomu s tím přestrýní na hrad. Až do předpokoje tvých komnat milosti. A dál? Zdá se, že víš dost. Milosti trestej mne, ale odpusté nešťastnici. Řešila z lásky, které takové stvoření navíte ty tu nežli rozumu. Co tomu říkáš, uče? Myslím, že moudří mužové musí promět. Tak. Pro řešení, která pochází z těch ušatilých ženských slabostí. Ale jeho potrestám sám. Jeho? Tvého Šenka, pana Peška hlavně. Ta dívka je Alena. Nastrojila ten odvážný kousek, aby oblomila svého otce ke svolení k sňatku s panem Peškem. Pane Zvartenberka, zastav pátrání a upokoj stráže. A co mám dělat s ní? Ta dívce odpouštíme, ale musí neprodleně opustit Karlštejn. Zdá se, že králci brzký nám prokázal dobrou službu, když si zpracují tu dítě s králem. Pane, nevyhání tu dívku, nechci zůstat na hradě sama, s tolika muži. Budeš však nebezpečím daleko větší. Budeš sama s jedním mužem. Mé milost se odjedneš... Prkneme spolu tajně, na dvojí hrad karlík. Tvoje milost chce odjet ještě teď v noci? Největší úctu před zákonem musí mít zákonodárce sám, i kdyby se mu to nehodilo. Prožij dobrodružství, budu unesena. Tak
nohama. Vyšívají ručky. Jenom ta moje musí prostě tady běhat po lese, někde na Karlštejně. No, prosím vás, tam pomožte mi, já už jsem se to Kamelec. Člověk tady má honit královnu. No, bych se... Oh. Já bych začal budu, no. Jo. Je, hele! Tady jste. Počkat! Vlastní zostřené opatření proti vníku tíženského plemene na hrad. Dobrý, to nebude ženská. Nehledat, dohledat. Hlavně tady, nepátrat. Neklameli mě sluch, jak ta žena prchla. Na hradě nebyla žádná osoba takového pohlaví urozený, pane. Chytrostí se do se nezapře. Je lépe schovat je přesvírat hledání. Lofi od troube, je čas jít spát. Vám bylo, co se vzdává? Není koho štvá. Laně jsou bezpečné. Nebo spíš v lovnici, sorry. Stát, dovedně k císaři. Nemůžu, pospíchám. Dovedně k císaři, rozumíš? Česká! Poslyš, chlapče, neslyšel jsi někde divčí křik? Ne, tedy ne. Neboj se, dítě, já tě ochráním. Já se nebojím, já jsem chytil tchoře. Jdeš k císaři? Nač ten poplák, ženská tady. Není, tak nebezpečí nehrozí. Také, že já hledám ženu. Ale, paninka hledá frau Cimor. Ne, hledám císaře. To mě ani nepřekvapuje, moc rád k němu dodej. Ovšem, něco za něco. Co si to dovoluješ? Stráže, na hradě je žena. A jaká? Čeho zmíříš celý hrad? No to právě chci. Stráže, žena! Ano, pojď, pokusíme se ještě zmizet, já ti pomohu. Nechte mě! To je ona! Kopce se jí! To je, ne, stát, to je můj zbrojnař Břeněk, ano. Aha, Břeněk! Tak si plácni! Já! Urazím svoji nevěstu, pane! Co? Děčo, učiníte! Čina jednoho! Če. Ale no, tak to ty nejsi zabrnění! Nemáš si přivést trošku moc, pane Šeňku? Pane Véboru, nedostala jsi jiných zbraní k vítězství našeho? Zadržte! Zpřední přítomná císaře, nezastaví vaše běsnění. Králec Zbrský, kdy vězdíš po hostinství a zachováváš čest Petrůstvu. Promiň, milosti cizinci, který ač jako host dbal více tvých zákonů než těm, kterým to náleží. Milosti, já jsem vinen, tvůj hněv ať padne na mou hlavu. Já jsem vina. Děkuji ti, pane bratře, že jsi tak bedle stával v úřadě našeho milého burkrabího. Odvážnou hru jsi nasrožila panu Pešku. Vstaň, dítě. Je mi známo tvé promění i jeho příčiny, ale odpouštím. Pane Pešku, buď děčný své nevěstě za to lidské hnutí, před kterým jediný musí ochabnout od zákona. A to je láska. Ještě jednou přijmi mou omluvu, ale tenhle spor vznikl pro úplně jinou ženu. Císařská milosti, dovol, aby všechno vysvětlilo. Nelítostná povinnost mého úřadu mě přivedla do těchto míst. Královna je na hradě.
Paní hofmistrině se mýlila. Královna není na hradě. Počkej, královna... ještě to vrátíme, my to stihneme. Co jsi říkala? Že je na hradě. Královna. Raz, dva. Co se to zase děje? Já nevím, já tam nejsem. Ten se každý zdrobí, kdy ho napadne. Paní hofmistrině se mýlila. Královna není na hradě. Královna přijíždí. Stále místo Karlíka, to jste mi věří Karlštejn. Jaké štěstí, že stojí Karlštejn. Bávám se jen o osud paní Ovky. Má paní. O osud paní Ovky není obavu. Krátce prstě, jak vidím, se udělá své rytířské povinnosti. To by šťastnější než je. Odpusťte mi, pane, že jsem v největší tísni musela porušit tvoje nařízení. Buď pochválena za šťastná tísi. Vítej, královno na Karlštejně, tedy budíš tedy. Budíš nadále svůj, jako můj. Thank you.
za ty krásné květiny, které možná to někoho jsou úplně první. Děkujeme i za potles ve stoji, dokonce se objevil. A my vám za odběr dáme jakoukoliv písničku na závěr, jako takovou tečku, která se vám nejvíc líbila. Řekněte si, jakou chcete. Jakou byste rádi? Krásná. Krásná, ale zpíváte se ho s námi tento krásná. Máme předávat tento krásný obětě refrízy. Takže patrát. Super, tak jo. Thank you.